Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-116 se věnuje složitějším goniometrickým rovnicím. Příklad číslo 1. Řešte rovnici s neznámou x z oboru reálných čísel. 2 kosinus na druhou x minus kosinus x minus 1 se rovná 0. V této goniometrické rovnici nemusíme provádět žádné úpravy goniometrických výrazů. Můžeme ji proto pomocí substituce rovnou převést na kvadratickou rovnici. Do substituce vezmeme kosinus x. Kosinus x se tedy rovná a rovnici přepíšeme do podoby 2a na druhou minus a minus 1 se rovná 0. Tuto rovnici budeme počítat pomocí vzorce pro výpočet kořenů kvadratické rovnice. a1, 2 se rovná minus b plus minus b na druhou minus 4ac lomeno 2a, kde za a dosadíme dvojku, za b minus 1 a za c minus 1. To se tedy rovná 1 plus minus odmocnina 1 minus 4 krát 2 krát minus 1 lomeno 2 krát 2. Pod odmocninou dostáváme devítku, takže se to rovná 1 plus minus 3 lomeno 4. To vede ke dvěma řešením. Jednak 1 plus 3 lomeno 4 je 1 a 1 minus 3 lomeno 4 je minus 1 polovina. Zapíšeme dílčí kořeny, a1 je 1, a2 je minus 1 polovina. Odtud se vrátíme zpátky do substituce. Kosinus x se rovná 1 a této hodnoty nabývá funkce kosinus pro 0, 2pi, 4pi a podobně, takže x se rovná 2kpi, kde k náleží z. Za druhé, kosinus x se rovná minus 1 polovině. Funkce kosinus je záporná v druhém a ve třetím kvadrantu, takže z druhého kvadrantu dostáváme úhel 2 třetiny pi plus 2kpi, a ve třetím kvadrantu úhel 4 třetiny pi plus 2kpi. Všechny tyto kořeny vyhovují rovnici, takže je zapíšeme formou množiny všech kořenů 2kpi, 2 třetiny pi plus 2kpi a 4 třetiny pi plus 2kpi, kde k je celé číslo. Příklad číslo 2. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel. 2 sinus na druhou x plus 3 krát odmocnina ze 2 kosinus x minus 4 se rovná 0. V této rovnici nejprve rozepíšeme člen sinus na druhou x pomocí goniometrického vzorce, že se rovná 1 minus kosinus na druhou x. Levou stranu rovnice pak zapíšeme takto. 2krát závorka 1 minus kosinus na druhou x plus 3 odmocniny ze 2 kosinus x minus 4 se rovná 0. A odstraníme závorku tím, že rovnici roznásobíme. 2 minus 2 kosinus na druhou x plus 3 odmocniny ze 2 kosinus x minus 4 se rovná 0. Od dvojky odečteme 4. Takže minus 2 kosinus na druhou x plus 3 odmocniny ze 2 kosinus x minus 2 se rovná 0. A tuto rovnici vynásobíme minus jedničkou. Pak 2 kosinus na druhou x minus 3 odmocniny ze 2 kosinus x plus 2 se rovná 0. A pomocí vhodné substituce, že kosinus x se rovná a, převedeme tuto rovnici na kvadratickou. Ve tvaru 2a na druhou minus 3 odmocniny ze 2a plus 2 se rovná 0. Také tuto rovnici budeme řešit pomocí vzorce pro výpočet kořenů kvadratické rovnice. a1, 2 se rovná
minus b plus minus odmocnina b na druhou minus 4ac lomeno 2a, kde ačko je 2, bčko 3 odmocniny ze 2 a cčko 2. Dostaneme tak 3 odmocniny ze 2 plus minus odmocnina 18 minus 4 krát 2 krát 2 lomeno 2 krát 2. Odmocnina je 18 minus 16, tedy odmocnina ze 2, takže 3 odmocniny ze 2 plus minus odmocnina ze 2 lomeno 4. To vede ke dvěma různým kořenům. 3 odmocniny ze 2 plus odmocnina ze 2 jsou 4 odmocniny ze 2 lomeno 4 je odmocnina ze 2 a druhý kořen vychází odmocnina ze 2 lomeno 2. Zapíšeme si tyto dílčí kořeny. Nejprve, že A1 je odmocnina ze 2, ale když odsaď dosadíme zpátky do substituce, zjistíme, že kosinus x je rovno odmocnině ze 2. V tomto případě rovnice nemá řešení, neboť geometrická funkce kosinus má obor hodnot od minus 1 do 1. Po druhé, kořen A2 se rovná odmocnině ze 2 lomeno 2. Takže po návratu do substituce zjistíme, že kosinus x se rovná odmocnině ze 2 lomeno 2. To nastává v prvním a ve čtvrtém kvadrantu, kdy je kosinus kladný. V prvním kvadrantu to odpovídá úhlu pi čtvrt plus 2k pi a ve čtvrtém kvadrantu 7 čtvrtinám pi plus 2k pi. Tyto kořeny zapíšeme jako množinu všech kořenů k, která se rovná pi čtvrt plus 2k pi a 7 čtvrtin pi plus 2k pi, kde k náleží z. Příklad číslo 3. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel, tangens x plus kotangens x minus 2 se rovná 0. V rovnici tangens x plus kotangens x minus 2 se rovná 0 nejprve nahradíme funkci tangens a kotangens podle geometrických vzorců výrazy sinus a kosinus. Levou stranu rovnice tak převedeme do tvaru sinus x lomeno kosinus x plus kosinus x lomeno sinus x minus 2 se rovná 0. Odstraníme zlomek, proto celou rovnici vynásobíme výrazem sinus x krát kosinus x. Aby tato úprava byla ekvivalentní, musíme mít jistotu, že sinus x a kosinus x se nesmí rovnat 0. Pak sinus na druhou x plus kosinus na druhou x minus 2 sinus x krát kosinus x se rovná 0. Povšimneme si dvojčlenu sinus na druhou x plus kosinus na druhou x, který je roven 1. Takže levou stranu rovnice přepíšeme do podoby 1 minus 2 sinus x krát kosinus x se rovná 0. 2 sinus x krát kosinus x je sinus dvojnásobného argumentu, takže nám z rovnice vyplývá tvar, že 1 se rovná sinus 2x. Dvojnásobný argument nahradíme áčkem tím, že zavedeme substituci a se rovná 2x, pak 1 se rovná sinus a. Tomu vyhovuje úhel pi půl plus 2k pi a s touto hodnotou se vrátíme zpátky do substituce. 2x se tak rovná pi půl plus 2k pi. Celou rovnici podělíme dvěma a x je roven pi čtvrt plus k pi. Abychom měli rovnici správně vyřešenou, musíme ještě stanovit podmínky. Uvědomme si, že jsme celou rovnici násobili výrazem sinus x krát kosinus x a proto se tyto výrazy nesmějí rovnat nule. Nejprve kosinus x se nesmí rovnat nule, takže x se nesmí rovnat lichým násobkům pi půl a pak sinus x se nesmí rovnat nule, takže se x nesmí rovnat celočíselným násobkům pi. Tyto dvě podmínky lze zapsat formou jediné podmínky, že x se nesmí rovnat k pi půl. Náš kořen této podmínce vyhovuje, takže můžeme zapsat množinu všech kořenů k. Ta v tomto případě obsahuje body pi čtvrt plus k pi, kde k je celé číslo. Příklad číslo 4. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel 3 kotangens na třetí x plus 3 kotangens na druhou x minus kotangens x minus 1 se rovná 0.
Tuto rovnici budeme nejprve upravovat metodou postupného vytýkání. Z prvního a druhého členu rovnice na levé straně můžeme vytknout 3 kotangens na druhou x. Z třetího a čtvrtého člene vytkneme minus jedničku. Pak 3 kotangens na druhou x krát závorka kotangens x plus 1 minus závorka kotangens x plus 1 se rovná 0. Z obou členů teď můžeme vytknout závorku, takže kotangens x plus 1 krát 3 kotangens na druhou x minus 1 se rovná 0. Tím jsme geometrickou rovnici převedli do součinového tvaru, ve kterém platí, že první nebo druhý výraz se rovná 0, takže budeme tuto rovnici řešit rozepsáním na 2 nové rovnice. Nejprve kotangens x plus 1 se rovná 0 a pak 3 kotangens na druhou x minus 1 se rovná 0. Takže z první rovnice kotangens x se rovná minus 1, což nastává v kvadrantu druhém a čtvrtém. X se pak rovná ve druhém kvadrantu 3 čtvrtiny pi plus 2k pi a ve čtvrtém kvadrantu 7 čtvrtin pi plus 2k pi. Tyto dva kořeny lze zapsat jako jediný kořen, neboť funkce kotangens má periodu pi. Takže se x rovná 3 čtvrtiny pi plus k pi. Nyní se budeme věnovat druhé rovnici. 3 kotangens na druhou x minus 1 se rovná 0, takže odtud vyjádříme, že 3 kotangens na druhou x se rovná 1. Celou rovnici podělíme třema, takže kotangens na druhou x se rovná 1 třetině. Celou rovnici odmocníme, tedy kotangens x se rovná plus minus odmocnina z 1 třetiny, což je totéž jako plus minus 1 lomeno odmocnina ze 3. Tento výraz je ale iracionální, takže jej celý rozšíříme o odmocninu ze 3 lomeno odmocnina ze 3, takže kotangens x se rovná plus minus odmocnina ze 3 lomeno 3. Dostáváme tedy dvě možnosti, takže celou rovnici rozdělíme na dvě řešení. Kotangens x se rovná odmocnině ze 3 lomeno 3, nebo se kotangens x rovná minus odmocnině ze 3 lomeno 3. V prvním případě už víme, že perioda funkce tangens je pouze pi, takže kořen x je roven z prvního kvadrantu pi lomeno 3 plus k pi. V druhém případě také zapíšeme kořeny souhrně pomocí jediného vyjádření, že x se rovná 2 třetiny pi plus k pi. Nyní můžeme zapsat množinu všech kořenů, takže k obsahuje pi lomeno 3 plus k pi, 2 třetiny pi plus k pi, 3 čtvrtiny pi plus k pi, kde k náleží do oboru celých čísel.